to právě ničil, rozumíš? Přesně tak to probíhala i včera. Jardino! Ty vole! Odstávla nějaký zebík? Prožila, co tam myslíš? Prvé! Yes! Čau, strojo, vole. Šanci, tam je páka, jak hajíc. Sekeru! To tady šnípa nebude, protože jí to půjde. Aaaa! Jedno péro z divanu, druhé péro z divanu. Hahahaha!
Nezávame, kurva! Nejlepší! Tak a tohle video se zasílá Lubošovi.